Ahoj, vítejte na Trixovi a vítejte na Oravě. V dnešním videu bych vás chtěl pozvat do oblasti kolem Oravské Lesné. Oravská Lesná je velká obec na Oravě a budeme se celou dobu vlastně motat jenom v kruhu kolem této vesnice, jelikož dnešní trasu jsem navrhl jako okružní a start i cíl je u kostela v Oravské Lesné. Tato oblast na Oravě není podle mě tak známá ani navštěvovaná, ale určitě stojí za to se sem jet podívat, jelikož jsou tady krásné výhledy a moc pěkná příroda. Tak se bavte a jdeme na to. Vyrážím z centra Oravské Lesné po žluté turistické značce na rozcestník se zelenou. Bude to asi necelá hodina stoupání do kopce. Zatím stále procházím Oravskou Lesnou, která je poměrně velká obec roztroušená tady po okolních kopcích. Právě jsem dorazil na rozcestí žluté a zelené a já pokračuji po zelené směr Sedlo Demenová, kam by to mělo být asi 1:50 minut po zelené, jak už jsem říkal. Našel jsem tady takovou parádní houpačku, kde by bylo trošičku lepší počasí, tak je tady krásný výhled na Malou Fatru, ale bohužel je dneska zataženo, tak není nic vidět. Cesta rychle ubíhá, většinou se jde po takové rozpadlé asfaltce, ale výhledy tady v okolí jsou moc krásné. Právě jsem prošel kolem rozcestníku Oravská Lesná Beskyd, kde vedla původně silnice spojující Oravskou Lesnou, tedy Oravu, a Novou Bystrici, tedy Kysuce. Jakmile se postavila přehrada dole v Nové Bystrici, tak cesta už nebyla průjezdná a musela se postavit nová silnice. Našel jsem tady naprosto parádní místo na posezení. Počkejte, já vám to ukážu. Dejte se na to. Houpačka, ohniště, lavičky. No a nevím, jestli to bude vidět, ale je tady parádní výhled na Fatru. Tady ten úsek po zelené nebyl úplně dobře značený, tak proto se vyplatí mít s sebou alespoň nějakou mapovou aplikaci, která vám ukáže, kde jste a případně kam dál pokračovat. Dorazil jsem na silnici, právě tu nově zbudovanou silnici mezi Oravou a Kysucemi, a přejdu ji a pokračuji dál po zelené značce na Sedlo Demenová. Panorama Malé Fatry, její kryváňské části s velkým rozsudcem a zhruba uprostřed je Velký Kryváň.
Vnořil jsem se do temného lesa, tak doufám, že nebudu potravou pro vlka nebo medvěda, nebo pro obě dvě šelmy zároveň. Jestli mě někdo znalý, může napsat, či je to stopa, jestli je to od vlka nebo od psa. Dosáhl jsem nejvyššího bodu dnešní trasy, Demenovská Kikula 1026 podle map, a budu scházet dolů na sedlo Demenová. Dorazil jsem na nádraží, za chvíli pojede Oravský expres zpátky do Prahy. Tak, dorazil jsem na sedlo Demenová a budu to tady omrknout, co je tu k vidění, a budu dál pokračovat po červené, teď už po červené směr zpátky do Oravské Lesné. No a tady se nám zbíhají dvě tratě, tady na tomhle úvratovém nádraží nebo zastávce. Ta vlevo vede do Nové Bystrice a ta vpravo vede do Oravské Lesné. A výborně, rozhledna, tak se tam jdu podívat. Takže jsem zpět na sedle Demenová, prohlédl jsem si rozhlednu i železniční zastávku a teď už pokračuji po červené zpět do Oravské Lesné. Podívejte se na ty super výhledy tady. Nevím, jak v zimě to tady chodí, ale teď v létě to tady pro místní a chataře musí být super, jelikož jsou tady obklopeni krásnou přírodou, výhledy mají naprosto luxusní, to teda musím smeknout a moc se mi to tady líbí. Pokud se dívá nějaký místní, tak mi napište, jak to tady vypadá v zimě. Určitě bych vám doporučil navštívit Oravskou Lesnou, protože jsem fakt byl, řekněme, i uchvácen tady okolní přírodou, krásné výhledy, kopce, paráda úplně. Jsem spokojen. No a jelikož už jsem skoro v cíli, už mi stačí jenom z červené odbočit na žlutou a po chvilce budu zpět v centru Oravské Lesné, tak bych vám chtěl moc poděkovat za zhlédnutí dnešního videa. Doufám, že se vám líbilo. Mně se tady v okolí Oravské Lesné líbilo moc a určitě bych vám toto místo doporučil k navštívení. Jinak budu moc rád, když dáte videu like, odběr nebo budete video sdílet. Určitě je to pro mě motivace i do další práce. Tak děkuji moc, mějte se fajn a ahoj. Jo, mimochodem tady na informační tabuli u kostela jsem se dočetl, že Oravská Lesná je nejchladnější obec na Slovensku. Možná na tom něco bude, protože když jsem vycházel, tak bylo na teploměru 13,5 stupně a teďka v 6 hodin večer je 15,5, což na konec srpna není úplně moc.